Takže za lidi, já vás vítám zpátky u mého spoje na hru Polda 3. Skončili jsme tady, jak jsme se vybudovali s Jeepem. S Mucovou. Tak co? A... co hlava? Ještě bolí. Jako čert. Je tohle 17. part a my se jukneme sem, protože tady máme jízdní kolo. Hezký kolo. Na tom by se dalo dojet na místo určení, je ale bohužel přičírovaný docela masivním řetězem. Mas. Tak, odvrtáme řetěz. Ještě by to trvá, já to takhle to. Řetěz jsem sice odvrtal, ale zbyl kus na zadním kole. Bál jsem se, že bych si vrtnul do pneumatiky. To mi se nevadí. Jak se toho kusu... Na chvilku si... Řetěz a... Konečně to běhá! Já věděl, že to zprovozním. No a teď tam hodíme tohle a ubrousíme to. A je to. Je to. Tady máme řetěz. A... Tak jedem, doufám, že se na té irácké rachotině udržím. Orientální Aha. bazar, musím si hlídat kapsy. Tak a jsme hýr. To raději ne, nebudu riskovat, že mě ten prodavač uvidí. Uvidí ten černoch. Krásný mahagonový zrcadlo. Dobrý den. Koukám, že tu máte moc fajnový věcičky. Momentíček, madam, hned jsem u vás. No to bych řekl, pán je opravdu zranec. No, úplnej. Kušelí jak pro odalisku, zde prosím vodní dýmka jak pro šejka a to nejlepší jsem si nechal nakonec. Aromatická lampa, pocházející ze 7. století, tepané zlato, vykládaná perletí, nádhera, račte se podívat, vážený. Po zapálení si budete připadat jako v ráji. Tolik pěkných věcí, hlavně ten mušinec, nebo jak jste to říkal. To je popravdu, to je fakt paráda. Já si to rozmyslím. Rozmýšlejte, ale abyste nepřemyslel. Tyhle krásné věci zde nebudou věčně. Troufám si dokonce tvrdit, že zde budou jen velmi krátce. Oj. No, to je mi náhodička. Slečna Voříšková. Voříšková. Jak pak se máte? Vy jste kdo? Vůbec vás neznám. Stačí, abych řekla slovo a můj sluha vás zpráská. Tak to slovo neříkejte. Známe se z New Yorku. Já jsem Pankrát a pátrám po vašem příteli Jägerovi. To si snad pamatujete, ne? A bylo to kdy? Nevím, asi tak před 5 dny. Tak to není možné. Víte, já byla asi před 5 rokem unesena. Na trhu s otroky mě prodali dlouhému šejka Omara a teď jsem u něj první favoritkou. Vy s ním jezdíte na kole? Tak jedno mám, značka Ukrajina. Ale to je divný, já s váma fakt před 5 dny mluvil. Opravdu netuším, s kým jste mluvil, ale se mnou to rozhodně nebylo. Tak teda ne, když to říkáte, však já tomu přijdu na klohu. A k Jägerovi se vrátit nechcete? Proč, když mám Omara? Ten je rozhodně bohatší než nějaký hokejista. A teď mě omluvte, musím si koupit nové šaty. No, nejlepší by pro vás byly císařovi. To si dejte říct. Opravdu? Máte císařovi šaty? Nemáte? Nevadí. Kolik chcete za tyhle? $100, madam. Zbláznil jste se? Tolik za šaty? Tak to vypadá, že už mi nic neřekne. To se ne. Tak jak to jde? Pane, prosím, neobtěžujte mě.
Já jsem ve službě! Moje. To radě. Já tady to musím nějak udělat, a to tím, že rozbiju to sklo, ne, nebo něco. Pasy, klíče, pověření. Dobrý. Už si s tím nebudu. Tak co? Jak? To jsem. No, to je zase teda... Věk. A já myslím, že se tady dá ještě někam jít. Jo, dá, no, sem. Přeji dobrého říkal, dne. Že se tady dá. Dobrý den, jmenuji se Ahmed ibn Raut. Jsem velitel Ahmed ibn Raut. To chceš, dobře. Trochu slušnosti, vašnosto. Jsem agent, totiž inspektor OSN. A přišel jsem se vám podívat na zoubek. Mně tak rychle. Napřed váš pas, že jste opravdu inspektor OSN. Tady je. Inspektor jste. Ale když ještě potvrzení, které vás opravňuje ke vstupu na základnu. No jistě, tady ho máte. Kontrola se ale má uskutečnit až za 3 dny. Takže zatím, inšalach. A nemohl byste přimhouřit laskavě očičko? Můžete mi sdělit jeden dobrý důvod, proč bych to měl udělat? Vám si myslí, že jde? Ať už... Jsem muslim, teda ještě nejsem, ale chci bejt. Cože? Vy jste říkal, že mám říct jeden dobrý důvod. Já bych řekl, že tohle dobrý důvod je, ne? No to jo, teda. Zdourena pravověrného, no tak, i takové věci se dějí, chvála Allahovi, jenže, co když mě chcete podvést? To bych si nedovolil. Dokažte to. A jak? No nevím, vaše věc, něco si vymyslete. Je. Ale jde to. Dávám mu klíče od auta. Čekaj, to už jsem mu dával. Prostě mal kladívkem a máš to jednodušší. Teď se dojít ještě někam, ne? Byl ještě nějaký záchody, nebo co to bylo, já už nevím. Nebo to báš tam na té základně. Ale... Tak moment, já tu byla první, pane prodavači. Já si vyprošuji, abyste se věnoval tomuto individuum. Tak, nebo si ty šatičky nekoupím a vy nedostanete nic. Pardon, madam, hned jsem u vás. Nesmíte se zlobit, ale madam tu opravdu byla první. Jakmile odejde, hned se vám budu věnovat. Pane prodavači, necháme to tedy na $30? Při prorokově vousu vždyť mě ožebračíte. Mám 8 malých dětí, 8. Já je nějak musím nasytit. To nemůžete chudákovi udělat. 50 a přidám pudřenku. Dobře, ale přidejte ještě kabel. Madam, za takovou cenu to nemohu tomu krokodýlovi udělat. 60. Tak to vypadá na dlouho. To jo. Tak jak to jde? Pane, prosím, ne... To radě. Dvě. Ne. Sakra, není tu signál. No, to mě mohlo hned napadnout. Jsme v Iráku. Pochybuju, že tu mají operátora. Dobrý. Jo, já jsem kokosovej voře, když ono se teda takhle posunul, vole. Tak sorry lidi, vy jste se asi... Nevím. Fuj, bál mlátit do hlavy, ale... Fuj, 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 yes. Nic dělat. Tak tady teda nebudu.
To by bylo hned jasný, no, že tady, já jsem si to právě takhle pamatoval. Co to slyším? Vy něco slyšíte? Právě, že neslyším. Já myslel, že vy jste vyvolávač a budete křičet. Vyvolávač jsem, ale už nevyvolávám. Aha, a smím jako vědět proč? To jako byste byl hokejista a nehrál hokej. Vy máte divná přirovnání. Nevyvolávám, protože ztrácím víru. Ale od nás odvrátil svou tvář. No jo, taková nepřízeň zamrzí. A neměl byste to být zrovna vy, kdo v ostatní vlastně povzbuzuje? Měl, to máte pravdu, ale nemohu, prostě nemohu. Podívejte se na mešitu za mnou, svátostánek, symbol naší víry. Američané si z ní udělali cvičný terč, ale nezabránil tomu, aby se aspoň občas netrefili. Tak to je fakt blbý. To teda jo, no. Víte, já jsem turista a jsem tady s manželkou. Ona by vás ráda slyšela hulákat, jo? Aby jako měla co vyprávět kamarádkám. Kolik by stálo, abyste aspoň jednou něco zahulákal? Peníze, co znamenají pro pravého muslima. Snad jít někdy by Allah ukázal, že stojí za mnou. To bude blbý. Za váma stojí jenom nějaká babka a ta jako Allah rozhodně nevypadá. Myslel jsem to samozřejmě obrazně. A nemohl byste být trošku konkrétní? Ano, podívejte se na mešitu. Za mnou svatostánek, symbol naší víry, to už tady bylo. A pak se podívejte na kavárna na náměstí. Tu jsem viděl, docela pěkná. A při největšímu bezvěrci v kraji, možná i v zemi. A viděl jste snad, že by Američané trefili? Allah nad ním drží ochranou ruku, to je jasné. No to je úplně dobře, jasné. Ale co tak mám hodeme teda jako udělat? Ví asi nic. Pokud by Američané zničili kavárnu, byl bych ochoten usnat, že Allah nechrání nehodné. Pak bych začal znovu kázat. Dobrá kaž na půdu, vás je radost mít za souseda. Sakra, co s tím, kdyby tady tak byla Mucová, ta by mi jistě poradila. Tak za ní zajedem, třeba nám něco poví pěknýho. Čau, Mucová. Čau. Tak jak to vypadá? Myslím, že jsme v háji. Představ si, co si ten chlap vymyslel. Jaký chlap? No, ten vyvolávač. Prej se od něj odvrátil Allah, protože Američani vždycky trefějí mešitu a nikdy kavárnu. Proboha, proč kavárnu? No, patří totiž místnímu bezvěrci a vyvolávač mu nemůže přijít na jméno. Já bych řekl, že to můžem zabalit. Dobře, ale co chce po tobě? Teď to říkám celou dobu. Dokud Allah nepotrestá nevěřícího kavárníka, což nejspíš znamená, dokud Američani netrefějí kavárnu, nebude se se mnou bavit. Trefit kavárnu? To by šlo zařídit. Zde Dudy, příjem. Tady Rudý pes, letadlo válečný mic. Toto je tajná frekvence, identifikujte se. Tady úderná skupina Dudy. Ano, ověřeno. Co pro vás mohu udělat? Scháním kapitána Wilkinsona. Hned vás přepojím, je ve vzduchu. Tady Kanec, kdo je to? Ale kocourku, do éteru by ses takhle projevovat nemusel. Ale, jsi to ty. Ale jistě. Kocourku, něco bych od tebe potřebovala. Ještě chceš stále vidět svou kočičku? Samozřejmě, že bych tě chtěl vidět. Co teda potřebuješ? Musím to probrat s kolegyní. Hned jak budu vědět podrobnosti, ozvu se. Díky. Končím. Tak, pankráci. Můžem provést nálet. Jediné, co potřebujem, je zaměřit cíl. Aha, a jak to provedem? Koukala jsem, že v kufru toho džípu, co jsi ho naboural, je laserový zaměřovač. Věc, kterou přesně potřebujeme. Je potřeba ho někam umístit a laserový paprsek namířit na určený cíl. Aha,
Tak to byl ten tajemný přístrojek, co jsem ho našel v kufru. A co když to namířím blbě? Ne, to nesmíš. Až ho namíříš, přijď za mnou a dokonujeme spolu to tím zkaz. Teda Mucová, ty jsi třída. Ani se tomu Kancovi nedivím. Hele, nech si toho a mazej namířit ten zaměřovač. Tak ještě teda dáme sem ten zaměřovač někam. A kam? Krucinál, ta fontána tomu vadí, to snad není možný. Takhle tomu sice nevadí fontána, ale zase to míří úplně jinak než má. Tak a to si pomůžeme takhle zrcadlem. Teď už ten paprsek ukazuje na tu hospodu. Doufám, že to takhle přes to zrcadlo bude fungovat. To... No a jestli se to povede, tak to si necháme na příště. Já vám děkuju za pozornost, doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, zanechte like nebo nějaký komentář, odběr, pokud máte nějaké připomínky, tak je napište do komentářů, a nebo rady. A já vám děkuju za pozornost a uvidíme se u dalšího dílu nebo u jiného let's play. Zatím čau.